Komunální volby 2014, 10. a 11. října. Jsme jediné město v České republice, které má svůj hospic vybudovaný ze svých vlastních prostředků. Prioritou pro nás je i nemocnice, byť není v našem majetku, přesto máme uzavřenou smlouvu, kde jsme se zavázali, že budeme nemocnici přispívat, a to v milionových částkách. Sociální demokracie stojí v čele města Frýdek-Místek již několik volebních období. A tak je jasné, že oblast sociálních služeb a zdravotnictví patří mezi ty, jimž se věnuje velká pozornost. V minulém období se nebála radnice vybudovat hospic, který byl letos v dubnu přijat mezi řádné členy Asociace poskytovatelů hospicové paliativní péče. Ten již poskytl pomoc stovkám klientů. Města přitom nebývají zřizovateli těchto zařízení. Frýdek-Místek dal ale jasně najevo, že starost o nemocné a umírající je jednou ze základních lidských povinností. Radnice nechtěla nechat na holičkách ani ženy a matky s dětmi, a proto pro ně z kraje volebního období vybudovala azylový dům Sára nákladem přes 21 milionů korun. Do provozu bylo uvedeno také chráněné bydlení a odlehčovací služba pro osoby s mentálním postižením v příspěvkové organizaci Žirafa. Město systematicky podporuje poskytovatele sociálních služeb. Řadu zařízení samoprovozuje, od jeslí až po penzion a domovy pro seniory. V oblasti zdravotnictví bylo vyvinuto velké úsilí, aby ve Frýdecké nemocnici byly zachovány všechny obory a našly se státní finance pro vybudování nového pavilonu chirurgických oborů. Město není zřizovatelem nemocnice, ale přispělo jí částkou 1 000 000 korun na nákup nové sanitky a v září podepsalo smlouvu, že minimálně tuto částku poskytne nemocnici každým rokem. Česká strana sociálně demokratická bude i nadále podporovat sociální a zdravotní služby ve městě Frýdku-Místku. Přijďte prosím ke komunální volbám 10. a 11. října a dejte nám svůj hlas. Volte sociální demokracii, volte číslo 4. Nejlepší volba na další 4 roky.